Pozemkářky Mnichovic proti hokejistkám Rakovníka. Ještě vloni extraligové Novicky proti tradičním sběratelkám medailí a předloňským mistryním republiky, navíc na jejich půdě. V sichravém deštivém počasí, s výpadky umělého osvětlení, v řadě ohledů zajímavé utkání, které se málem ani nedohrálo. Nejenže se v Rakovníku zápasilo v silném dešti, ale v prvním a pak i druhém poločase z části vypadla světla. Rozhodčí tak nabídli oběma týmům možnost utkání z důvodu bezpečnosti hráček předčasně ukončit. To je o zranění, hele, tyjo, tam dáváte puše, úder. A já třeba na druhou stranu skoro vůbec nevidím. Oba týmy se shodly, že již jednou předložený zápas dohrají, i když to pro nikoho nebylo nic příjemného. Záleží, jaký máte oči. Když máte oči jako já, tak je to úplně špatně, jo. Ne, prostě jako to denní světlo, ono je blbý to světlo, i když vám září do očí, tak prostě jako i vás to osilňuje, jo, třeba při vysokých balonech, prostě není to jako za denního světla, jako je to prostě jiný, je to nepříjemný, jo, nemáte takový odhad na balon, takže rozhodně nepříjemný pro všechny hráče. My jsme chvíli mysleli, že to vypadlo, celý ty světla, a pak nám došlo, že takhle bude muset hrát. A pak se stlumil ještě jednou, takže bylo to opravdu komplikovaný, ale poprali jsme se s tím, stejně jako se s tím musel poprat Rakovník. Žlutočerné mají obrovskou ofenzivní sílu. Klára Hvězdová, Anna Vorlová a Veronika Přibíková byly v minulé sezóně třemi nejlepšími střelkyněmi celé extraligy žen. Anna Vorlová dala do brány Mnichovic jeden gól, Klára Hvězdová dva. Celkem jich za čtyři zápasy stihla 11 a to ještě řadu šancí neproměnila. A je na nejlepší cestě obhájit pozici ligové kanonýrky číslo 1. Přitom Hvězdová dokáže kloubit hokej, práci i mateřství. Klára je rozhodně velká podpora v našeho týmu. I jenom s tím, že má dvě děti, tak je schopná chodit na všechny tréninky a v zakončení to si myslím, že se každý od ní má co ještě učit. Nebereme tak, že jedna z nás má dát více gólů než ta druhá. Když máme lepší pozici, tak nahrajeme, když můžeme, tak vystřelíme. Myslím si, že je to taková ne rivalita, ale spíš jako snaha o to dát co nejvíce gólů za tým. Hokejistky Rakovníka po zápase litovali, že neproměnili více šancí. Pro Mnichovice není výsledek 0-3 žádnou ostudou. Vždyť do extraligy postoupili teprve před rokem a musí počkat, až tým získá zkušenosti a dorostou hráčky, které sbírají úspěchy v mládežnických kategoriích. Já jsem hrozně jako překvapená, když jsme předvedli výsledek dneska a hlavně výkon bojovej. A jeli jsme sem možná ještě, čekali jsme daleko větší prohru vlastně než 3-0. A říkám, smekám před holkama, jak je předvedli bojovnej super výkon. Škoda, že tam ten gól nepadnul i z naší strany, šance tam byly na to. Myslím si, že to byl jako vyrovnaný zápas i z rakovnické strany a povedený výkon to byl, si myslím, jako na obě dvě strany. Nikoho nebaví prohrávat, ale víme, že tým je v přestavbě a já jsem osobně spokojená s tím, že hrajeme tak, na co v tom daném zápase stačíme. Nestresujeme se úplně vždycky tím výsledkem, jdeme do toho, že prostě ano, chceme vyhrát, ale hlavně chceme se posouvat každým zápasem dál a dál. Máme tady holky, kterým je 15 let, 4 se k nám krásně připojili a i pro ně, jako to, že můžou tady růst v extraligovém týmu, si myslím, že je skvělý a zapracovali se krásně. Máme novou brankářku, celý si to se dá teprve, takže ty výsledky časem určitě přijdou. Po páteční vítězství nad Mnichovicemi uspěly hokejistky Rakovníka i v sobotu na Pragovce, a to výsledkem 6-2. Praga navzdory první porážce v sezóně zůstává v tabulce první, o bod před Rakovníkem a Slávií, má ale o jeden odehraný zápas více. Sešívané porazili v pražském derby Bohemians 6-1, jejich Bčko podlehlo Slávii Hradec Králové 0-2.